Kapitola 0 až 15b, strana 8, cvičení 4. Přečteme si zadání. Spočítej a napiš. Budeme počítat rozklady, ale tentokrát rozklad čísel na tři části. Tak, ale pozor, dívám se tady, že první dvě čísla mi musí vždycky dávat dohromady 10. Takže jak rozložím jedenáctku? Jedenáctku rozložím na 10 a něco, takže tu desítku rozložím na 7 a do 10 chybí. 3 a potom ještě do 11 1, čili z 11 rozložím na 7 plus 3 plus 1. 12. Tak nejdříve do 10 6 a do 10 chybí. 4, už jsem na desítce a do 12 mi chybí ještě 2. Takže 12 rozložím na 6 plus 4 plus 2. 13. Rozložím. Nejdřív dopočítám do 10. 1 a kolik chybí do 10? 9. A kolik chybí ještě do 13? 3. 13 rozložím na 1 plus 9 plus 3. 14. Do 10 3 a do 10 chybí 7 a do 14 ještě další 4. 14 rozložíme na 3 plus 7 plus 4. 15 rozložíme na 9, do 10 chybí. 1 a do 15 ještě 5. Ale na co by mi tohle mohlo být dobré? Já už něco vidím. Co kdybych tahle dvě čísla sečetl? Takže já bych vlastně věděl, že 9 plus 6 rovná se 15. Aha, a já jsem to tady udělal tím způsobem, že jsem to dopočítal do deseti a potom přes desítku. Takže já kdybych počítal 9 plus 7, tak bych tu sedmičku mohl rozdělit do desítky a přes desítku, a teď bych to jednoduše spočítal. 9 plus 1 plus 6 rovná se 16. To není špatné, to bych někdy mohl použít.